A my jsme ve spojení s Markétou Gregorovou, europoslankyní za Českou pirátskou stranu. Zdravím vás, dobré odpoledne přeju. Dobré odpoledne vám i divákům. Jak silný signál to přijetí rezoluce Evropského parlamentu vysílá směrem k Rusku, směrem k Moskvě? My ten signál vysíláme touhle rezolucí především k ruské občanské společnosti a všem těm, kteří v Rusku ještě nestratili naději na změnu režimu a na to, že by v Rusku mohla zavládnout svoboda a demokracie. Není to přímo rezoluce cílená na Putina, tam samozřejmě velký efekt mít nebude, ale jakási podpora právě těm politickým vězňům, nejenom Alexeji Navalnému, ale i dalším, kteří jsou tam jmenováni, je poměrně významná. Takže není zatím planá naděje, že by takovéto usnesení mohlo změnit přístup ruského establishmentu k politickým vězňům? Ale rezoluce počítá s určitou budoucností. Budoucností, v níž ruský establishment nebude vedený Vladimírem Putinem a jeho lidmi. Tedy situaci, v níž ti, kteří jsou teď ať už ve vězení, nebo kteří bojují na ulicích, nebo se snaží odporovat režimu a válce, tak potom budou moci převezmout otěže moci v Rusku. A od toho je potřebujeme podporovat a dávat jim najevo, že jsme otevření Rusku, které bude vedeno jinými lidmi než Putinem samozřejmě. Čekáte nějakou reakci stávajícího vedení Kremlu na tu rezoluci? Osobně bych očekávala alespoň jeden malý hackerský útok, ale ten nepřišel ani na rezoluci týkající se, řekněme, připomínky jednoho roku od začátku války, takže asi zájem Kremlu v tomto ohledu slábne. Nicméně ne nějakou větší reakci zatím nečekám. V té rezoluci Evropský parlament upozorňuje na to, že Alexej Navalný konkrétně je vězněný v nelidských podmínkách, které se dají přirovnat k mučení. Co přesně v tuto chvíli víme o tom, v jakých podmínkách je vězněný a z jakých zdrojů to víme? Víme toho poměrně málo, protože Alexeji Navalnému není umožňováno moc často komunikovat, ať už se svými právníky, nebo se vůbec potkávat s rodinou. To, co víme o jeho stavu, je z dopisů, které píše svým právníkům a rodině, a které oni následně zveřejňují. A samozřejmě některé ty informace pocházejí i z oficiálních zdrojů Kremlu, nicméně tam je velice pravděpodobné, že nejsou úplně pravdivé. I ty nicméně informují o jeho zhoršujícím se zdravotním stavu. Alexej Navalný na začátku držel hladovku, teď je nicméně dle jeho informací, které tedy režim nechal proplout těmi dopisy, zjevné, že již nedrží hladovku on, ale je vyhladovělý právě z toho přístupu. Také jsou tam určité náznaky v těch dopisech, že tam prochází i násilí ze strany dozorců a podobně. No a samozřejmě ten psychický nátlak na něj je extrémní právě v tom, že se nemůže s nikým vidět, je naprosto odříznutý a ačkoliv ty dopisy posílá, tak sám neví, co se vlastně děje. Dá se jasně rozeznat, že se ty podmínky dramaticky zhoršily po začátku ruské invaze na Ukrajinu? Rozhodně máme informace o tom, že to bylo zpřísněno. Do té doby bylo ještě pro něj občas v minulosti možné se třeba potkat se svými právními zástupci, ačkoliv ne s rodinou, protože ten psychologický nátlak tam je stále. Nicméně teď rozhodně jeho jakákoliv komunikace s veřejností nebo s jeho zástupci byla odříznuta. Tedy je to určitý předpoklad samozřejmě na naší straně, že i zacházení s ním se zhoršilo, ale všechny indikace k tomu vedou, ano. Analytici vesměs soudí, že není reálné očekávat v dohledné době v Rusku změnu režimu. V tom usnesení se naopak píše, Navalný a všichni političtí vězni jsou výraznými symboly pro miliony Rusů, kteří touží po lepší budoucnosti, sílí každým dnem, zatímco jeden paranoidní člověk se snaží vytrhnout Rusko z Evropy a přiblížit ho nejhorším východním diktaturám. Není to příliš utopické vidění situace? Nepřevažuje v Rusku spíše mlčící většina, která se proti režimu nepostaví? O tom vedou debaty mnozí analytici.
My jsme samozřejmě politici, kteří mají určité vize a které se snaží diplomaticky prosazovat, a podpora té občanské společnosti, ať je jakkoliv veliká, nebo jakkoliv vystrašená, nebo jakkoliv mlčící, je důležitým politickým signálem. Ano, spousta lidí v Rusku momentálně bohužel mlčí, ale spousta se jich také prostě jenom bojí o svoji rodinu, o svoji budoucnost, a přivítali by, kdyby jak válka, tak režim Putina skončil. Je to stále přeci jenom diktátor, ne demokraticky zvolený politik, kterého na 100% chce absolutní většina. Tedy, co se týče toho začátku vaší otázky, jestli to obecně není moc utopické, Evropský parlament i v té rezoluci k takzvanému výročí začátku války, tak vyjadřuje tím 10. dalším balíčkem sankcí silnou podporu Ukrajině a víru v to, že válka tento rok skončí. Ale i analytici se shodují na tom, že ta válka skončí porážkou Putina. Porážka Putina ale nebude znamenat pravděpodobně jenom na ukrajinské půdě, ale také na domácí půdě. Paní poslankyně, moc vám děkuju. Mějte se dobře. Vy také, i diváci, naschledanou.